Martin Vondrák. Zkusím vám hnedka najít startovní číslo k němu, ale to tam, to si za domácí úkol zjistíte, až pojede kolem vás. Je to samozřejmě monopost status Formule Masters. Zdravíme tady slovenské kolegy moderátory, pana Mikloštíka. Závodí pro radost, aby si závody užil. Startuje s monopostem značky Tatus, Formule Masters. Je to také 2 litr, ale přeci jenom tam nějaký ten koník chybí proti jeho bratru. Čech tým Ligvy Moly, McLaren Evo 2019, Marek Rybníček. Na místo druhé jde tým Martin Vondrák, Tatus Formula, Martin Vondrák. No a GMS Racing tým Osela FA30, Miloš Beneš na stupínek nejvyšší. Takže Marek Rybníček, Martin Vondrák a Miloš Beneš. To byli, ne? Ale chlapi, vy dáváte pozor, ale těch pohárů tam přibývá. Samozřejmě police tam budou úpět pod jejich náporem.